Where is your team? Come on, you see, you know, I'm on the other team. DK, stick with the help. Enemy marked. Quel merde! I'm compromised! Stickáš ho ty víc, nebo co to... Jo. No, tak. Kamu, já jsem totiž nevěděl, vole, který tady je který, mre. O, dole je tady, kamu, ve vodě. O, a já dostal někde z boku. Co to je za pičovinu, mre? Jak to se čupal, vole, ze spoda někde. Jsi jde to? Jo. Po žebříku. Žebřík, žebřík, žebřík. Já nevím, kde je žebřík. Crack. Dojebanej, vole. Díky Exiku za help. To si děláš píču, kámo, jak, jak to mohlo bouchnout, kámo, mě ty vole, ty jsi zabiják. Jak to mohlo bouchnout? Hej, Franku, abys byl v obraze, jo, tak jak říká, ani jednou nevystřelil. Je u nás, jo. Tím vás. Tak teď bych pod... To bylo zase co? Mina, vole, tak Franku potřebujem help, vole. Exit se furt nevystřelil, ale teď už mě ani nezvedne, vole.